Tak čau hvězdy moje, si říkám, jestli já nebudu vysílat jako takhle. Jako do zrcadla. To není lepší, tak sválně, jo. Aha, jsem to zmáškla dvakrát, no tak to je blbé. No, tak teď jsem tady. Jo, vypadá to, že světla ještě dost, já jsem si myslela, že nebude. Ale vypadá to, že jo. Já, jak vidíte, tak jsem byla jezdit, no vidíte, no. On tady jako, jo. Aristokracii tady máme, tak je to v pořádku. Koho tady ještě máme? Estetické studio. To už jsem dlouho neviděla, estetické studio, nebo to je jiný. Krásný svět, no tak je to v pořádku. Krásný svět tady máme, takže krásný svět máme. Andrejku. Aha, to je jiná Andrejka, ale tohle je ta naše Barbora. Je to Barbora, jste to vy, Barboro? Vás už jsem dlouho nějak jako neslyšela. Jakože, víte, jak to myslím, jako. Překvapivě jsem si nalila bílé. Nalila jsem si, co? Přijela ta moje maminka. Myslela jsem si, že jako pojedeme do Lidlu a pak ji jako z Lidlu odvezeme domů a proto bylo tak hezky, že jsem jí říkala, že jako, kdyby to jako nevadilo, tak bychom do Lidlu jeli jindy. A my bychom využili jako to počasí to, takže potom jela normálně domů a my jsme šli jezdit a já jsem si nakoupila tady vedle ve vesnici a tam je taková hrozně fajn paní, no je taky, myslím, že říká, že je taky z Prahy. Jo a jinak já jsem dostala dárek od Petuly, od naší tady Petuly, protože povedala, že uklízela nějakou skříň nebo co a našla tam svetr, o kterém už prý ani nevěděla, že ho má. A že jak ho viděla, tak si prostě vzpomněla na mě. A jestli ho jako, že ho dá do charity, nebo co, jestli ho jako neuplatním. A já jsem jí říkala, no tak já, to už je vám asi jasný, no já ho jedině na ježdění, že jo. Ale ten vypadá teda na ježdění hodně dobře, k těm džínám, no k těmhle ne úplně, ale k nějakým tmavým. Je, to jsem jak hvězdná obloha. No a k tomu si vezmu ten šátek, ten je od, minule jsem si to pamatovala, to je taky od vás Petulo, ne? Jestli se nepletu, minule jsem si to pamatovala, teď jsem tak vykolejená, že si říkám, že by byly v obě hvězdičkových věci od jedné hvězdy. No, úplně se k tomu nehodí, no. Ale ten, jsem chtěla říct, ten se bude hodit k americký vestě, to taky úplně ne, ale to nevadí, že se to k tomu až tak úplně nehodí. Já v tom westernu jako hodně polevuju. Hodně věcí jako odpouštím, jo? Že si říkám, no je to prostě western, je to to. No ten bude super na ježdění, Petulo, to je výborný, super, hvězdičky Amerika. Míchá! Dojíček nechce ještě běhat. Paní doktorka říkala, že když dneska bude chtít klusat, takže může. A nechtěl. Nechtěl. A nevím, jestli jako byl prostě jenom línej, anebo se mu jako nechtěl. No tak co, svetr je výborný. Jo a ještě, jo, teďko si vybalíme lékárnu. Jo. Já jsem si něco objednala v lékárně, ale tak dlouho to leželo v zásilkovně, až to někde zmoklo nebo co. A byla mi proto mumu. A i Cindy, jdu s vámi na vycházku do obchodu. Na jakou vycházku do obchodu? Michel, jste v pořádku? Do jakého obchodu? Já do žádného obchodu na žádnou vycházku nejdu. Takže, počkejte, co to je za lékárnu? Aha, to jsem asi tadyhle vyhodila, ne? Nějaká odesíláte. První pomlčka lékárna. Jo, takže to byla první lékárna, která nás začala lékat v Čechách asi, jo. A takhle to vypadá, ten balík. Jak říkám, tohle to tam udělala momu, protože... Jo, já už vím, vylila se jí, něco se jí na to vylilo, mumu. A povídala, že co v tom je, že se jí na to něco vylilo, jestli se to jako rozmočí. No, tadyhle mám letáčky, ty jsou dobrý na zatopení. Těma to vycpali, jo. Rosman letáčky, takže Rosmane, prosím vás, v první lékárně nic, žádný letáčky nedávejte. Tak. Ježíš, to jsem asi... Je, a hele, je tady faktura. 1053 korun. No,
A to jsem si jako objednala jenom takhle málo věcí za 1053 korun. Víte, to ani nevychází. Jo, tadyhle mám něco dvakrát. Vitagel Depur? No to nemám ani ponětí, co to je. Já totiž si vůbec moc jako Vitagel Depur. Co jsem si zase objednala? Já si vůbec totiž nepamatuju, co tam je. Fakt, ale vůbec, jo. A říkám si, jestli už jsem si tam něco neobjednávala, protože tenhle Sinsei 15% sleva, jo, za nákup v hodnotě minimálně 1000 korun, no tam za 1000 korun není vůbec nic za co koupit, jo. To je jako když jsem v roce 1970, ne, 80, asi 6, nebo 7, teď nevím, jela do Moskvy a měla jsem sebou 15 dolarů. A když jsem si říkala 15 dolarů, a když jsem tam, když jsem tam jako přijela s 15 dolarama, jak jsem nevěděla, za co je utratit, jo. A to gum, jak to bylo, Gastvěný český univerzální magazín, byl úplně prázdný. Teď bych ho chtěla vidět. Fakt se tam, tam se chystám se zajet podívat. Tady je nějaký Wuch, to bude asi Wuchan, takže máme 20% slovo na nějaký věry asi Wuchanovi. Wuch, zaplatím si, jsem si vás a jdu s mobilem na vycházku do obchodu. Jo, zapla jsem si vás. Jo, takhle, vemete mě vyvenčit, no tak to jste hodná. Aspoň mi ten obchod ukažte, já tady moc žádný obchody nevidím. No tak pojďme se podívat, co je to ten Vitalek Depur. Co jsem si to koupila? To je na s obsahem extraktů z rostlin vhodných při pocitu těžkých nohou a pro podporu vylučování vody z těla. Já žádný těžký nohy nemám, na co jsem si to koupila. A hned dva jsem si koupila po 150 korunách. Tak to jsem se překlikla někde, ne, nebo co? Nebo tam měli napsanýho něco jiného? Ježíš, to nesmím dělat tyhle ty obličeje. To je hned vidět, jako kolik mi je. To by Marta hned řekla, že... Počkejte. Obsahuje přírodní složky, které přispívají ke správnému vylučování vody z těla a přirozenému mechanismu čištění organismu. No to by se mi líbilo určitě. To by mě zaujalo. Ale s těma nohama? Zadržování vody v těle, včetně nohou, může souviset s fyziologickými změnami hormonální rovnováhy během menstruačního cyklu. Užíváním perorální antikoncepce, nezdravou stravou nebo nedostatkem správné fyzické aktivity. No to je to fakt normálně, se to sám budu muset pojít, jestli jsem si to fakt objednala. To mě teda jako přijde divný. Extrakt z hroznových semen působí jako antioxidant, to mě zajímá, pomáhá udržovat správnou činnost cévní soustavy a přispívá k dobrému prokrvení nohou a podporuje úlevu od těžkých a unavených nohou. No ty fakt jako nemám. Také přispívá k udržení zdravé, pevné a pružné pokožky a ke kontrole tělesné hmotnosti. Aha, dong, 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 ding, ding, ding. Jak to říká Samantha? Ding, ding, ding. Ze smetánky lékařské podporuje vylučování a přirozený mechanismus čištění těla. Extrakt z kopřivy dvoudomé podporuje vylučovací funkci ledvin a přispívá k udržení čisté pokožky, podporuje přirozené mechanismy čištění těla, podporuje úlevu od těžkých a unavených nohou a přispívá k normální činnosti cévní soustavy. List zeleného čaje působí jako antioxidant, podporuje obvod vody z těla, správnou pružnost cév, opuncie metabolismy tuku a glukózy a kontrolu tělesné hmotnosti. Tak možná, jestli oni tam neměli... Extrakt ze zlatobílu působí jako antioxidant, podporuje správnou funkci močové soustavy a vylučování vody. No tak jsou tam ale samý dobrý věci, tak mě tam něco na tom muselo zaujmout. Ale určitě teda ne těžký nohy, protože to nemám. Jedna tableta denně. No tak to je v pohodě, tak to sežeru. Dám si třeba jeden, pak druhý. Tak a teď píše... Eliška, musím se ještě pojasnit, náhodou tady není Lil a nepíše. Já byla včera v Teddy, díky vašemu příběhu jsem tam musela a skoro jsem tam lidi prali s prodavačkama kvůli té slevě 30%. Miluji lidi, co neumí počítat. To je jednoduchý, ne? Ještě stojí 50 korun, udělám 3x5 je 15, takže 50 minus 15 a mám to. Takže
Ambrosan uvolňuje zahlenění, to mi někdo rozšláp, koukám. Což je, to je tam takhle málo, 20 tablet jenom. Zahlenění usnadňuje vykašlávání, zmírňuje kašel provázený tvorbou hlenu. Na Ambrosan já, děvčata, nedám dopustit. Já jsem ho někde kdysi intuitivně, já fakt, ne, fakt někde jako intuitivně. A já si kolikrát třeba, když jako mám nějaký takový... tak si třeba vemu fakt jenom jeden. A dobrý, jo. Ten já furt chci mít doma. Ambrosan. Tohle je 30, pak je 60, ale ta se musí, to se tableta a píšou, že třeba půlku ráno, půlku denně. No mě tak asi baví to lámat. Tak to jsem si koupila radši tohle. Tak co máme tady? Ah, Silymarin, tak to jediný vím. 4 bylinné extrakty podporující funkci a ten 60 plus 15 tablet zdarma, výborně. Nahoře mají 25% zdarma, takže když to řekneme 6 x 25, bude asi 15. Když je to plus 15 tablet zdarma. 6 x 2 12, 6 x 5 30. Jo, no, 15, vychází to. No a Silymarin, ten je na játra, to asi víte. Teďko ostropestřec. Silymarin pestrec, no on je to ostropestřec. Teďko chci objednat i koníčkům asi 25 litrů. Takže jsem teoreticky si mohla. A to by měla být taky jedna tableta denně. Jenom jste, abyste věděli, jo. Tak je to zase nějaký, počkejte, jedna tableta jednou denně, no. Tu já si dávám vždycky před spaním, abych Silymarin, když třeba takhle, jako někdy, jak mám náladu, jo, třeba si vždycky to udělám tak, že si jedno to platíčko dám k posteli a prostě až ho sežeru, tak dobrý. A pak zase ne, ne, že bych to jedla pořád, nebo tak. To je jenom prostě dobrý mít zdravý játra, tak jako to. A to je jako, no, pak jsem si objednala, nějaký velký, ty bláho, to je nějaký větší. No, ten je větší. To je ten ledovej sprej a já jsem vám ukazovala už, že jo, já jsem si objednala jeden a pak jiný. A tohle je ten, který je dobrý. Ten první, co jsem si objednala, byl na prd a tenhle je teda mega velký, jo. To jsem, ten, co mám, ten je poloviční. A ten, abych vám řekla, počkejte, ještě vám řeknu, kolik to stálo, jo. Tak ta věc na ty nohy, co ji nepotřebuju, stojí 154 korun. Ambrosan stojí 58 korun 20 tablet a ten ostropestřec stojí 190 a je jich tam teda 60-75, takže na 2 měsíce, na 2,5 měsíce a to ještě mi řekněte mi zlato, dokdy je vtedy ten, ta sleva 30%, já myslím, že to bylo 25, napište mě to prosím pěkně. A tenhle ten stojí kryospray ledovej, jeden stojí 147 korun. A fakt jako děvčata, já jsem ho celou dobu doma neměla, jo. Vlastně jsem si na něj, nebo respektive měla, ale nikdy mě nenapadlo. Fakt jako, teď jak mi spadla na nohu, já nevím, jestli jsem to říkala, jak jsem někam pospíchala do práce, jo, do práce a skládala jsem ty gumy stájový, ty gumy pod koně a ona má jedna asi 26 kg. A je to jako prostě takhle deska, jo. A ona mě takhle hranou spadla na nohu. Klasika, že? No a jako fakt hned jsem si na to, hned jak jsme to doskládali, hned jsem si na to dala ten ledový spray. Hele, to je fakt tak rychlý, to hojení a to, a modřiny a takový, to je prostě tak dobrý, že fakt vám to doporučuju. A tenhle ten Kryos, Kryos mám fakt jako vyzkoušený, jo, proto mám hned dva. Protože vždycky mám, jeden mám ve stodole, klasika, když tam sebou něco. No a tohle to, na to jsem zvědavá, protože to jsem hrozně chtěla. A to je olivový olej ve spray. Extra panenský olivový olej ve spray. To se, možná to hned vyzkouším, protože jsem našla takovýhleho kováře, jako fakt takovýhleho krásného kováře a to, z toho my si děláme jenom chipsy. Jo, takže, ježišmarja, jsem blbá, jsem zapomněla. Ježišmarja, taky musíme jít do kuchyně, já jsem zapomněla na vaři rejži. Yeah. Asi do soboty je ta sleva, přijde mi. Ale jak zvýšili ceny, tak po té slevě je to za tu cenu, co prodávali před měsícem. Jo, no tak to asi jenom lidi připravují na zvýšence. Já se omlouvám, já jsem zapomněla na vaři rejži. Já si vás dám tady na stojan. Podíváme se, co mi dělají houbičky v tom.
a udělám tu rejži. Jsem blbá, jsem si říkala. Ještě jsem to i řekla, že dám vařit rejži, udělám, připravím pekáček a jdu, no a kulohulo, zase jsem, to je hrozně, mám výpadky. Jo, a zase budu muset trošku přestat s tím mobilem, protože mě je to hezký světřítí. Protože mě zase začínají bolet ruce z toho. Fakt je to z toho mobilu. Jakmile třeba začnu dělat bazárek nebo něco. A počkejte. Šišmarja, se to tady škvaří. Se mi to tady škvaří. No Joske povídal, že něco. Jo, co budeme dneska jíst? A já, a on. Jo, Jozu. Houby už nechci ani vidět, jsou hnusný, mi povídal. Chápete to? To někdo může říct. Do soboty, jo, ty bláho, to bych tam jela zítra ráno snad. A já nic nepotřebuji. Kam nebudu se tam... To. Ale, jo, to jste vypetulo, no, krásnej. Akorát jsem říkala, že ho budu nosit asi prostě fakt jenom na ještění. Ale on je i hrozně jako příjemný. Může do sušičky, mi přijde takový nějaký to. Takový nesušičkovej, není to nějaký... Kdo ví, co drahýho. Jo, tyjo, líbí se mi. Možná, že ho budu nosit i takhle. Svojím na vysílání. Nejdřív teda, jako byste pochopili, se snažím umýt tady tu... No jo, a s tím lakalutem, jo, děvčata, tak já nevím, jako já ho snad budu muset někomu dát. On fakt jako jinička. Normálně jsme šli jezdit a teď já najednou slyším jako řev, že se perou kočky, ne? A najednou jsem slyšela ale nějakou strašně naříkat, jako hrozně jako brečet, jo, byla úplně vyjevená. Tak jsem tady běhala, myslela jsem, že to je Charlotte, tak jsem řekla, Charlotte, Charlotte! A takhle vykráčel lokalut. A takhle mezi drápama měl takhle jeníčkový chlupy, takovýhle čufy a já. Ty parchante jeden. Co já tě vyhodím z baráku? Ale já mu jenom nadávám samozřejmě. Já vždycky. Nech toho, ne, ty pachulku jeden, půjdeš z baráku. Já ho takhle budu vyhružit, že půjde z baráku. Jenomže kdybyste ho viděli, on je jak pejsek můj. On jde se mnou, já jdeme krmit koníčky, jak on jde se mnou. Krmíme koníčky. Včera měl nápad, že se Joeyčkovi podívá do kyblíčku. Já říkám, on tě je rafne, Joeyček jde po kočkách, jak divej normálně, on, no fakt normálně, i po psovi. Něco je pozemě, takhle potom chňape těma svýma velkýma zubama. A dneska jako to vypadalo, že Safír chňape po pejskovi mojí maminky. Já jsem mu hned vynadala, říkám, co děláš? Co jsi se naučil od Joeyčka nebo co? Takže rýže se, děvčata, takto propláchne, jo, a pak se dá iko han. Takže jedna, to máme z Alcatrazu, hrnečky z Alcatrazu. To jsou originál hrnečky, co tam měli vězňové. Tam prodávají. Iko han. A představte si, my jsme tam byli, jsme měli to štěstí, že tam byl normálně jeden, co tam byl uvězněný na tom Alcatrazu. Podepisala tam svoji knihu. Tak dobrý, můžeme se vrátit na stanoviště. Ještě teda, nevím, ten pekáček, no. Chvilinka, to ještě s tím asi už já nemusím. Nevím, jestli tam není málo té slaniny anglické. Jsem nevěděla vůbec, že anglická slanina je snad dražší než steak, ne? 220 korun stojí kilo, jo? Tak když steak asi nestojí 220 korun kilo, že jo? To stojí asi 220 korun 10 deka. Také s vanou vařím smaženice u manželou vedle. S vanou, jako myslíte s pupkem? No jo, no, to bez něj to nejde. Jo, se blbě bez něj vaří, když ho máme furt na sobě. Je, a to je hezký světlo teď, že? To vypadá úplně jak filtr. No to je Golden Hours, no, 17.33, proto se všechny celebrity fotí v Golden Hours. Už tam zase hejkají ty husy. Teď tady mám normálně nějakou záhadu, jo. Já jsem si koupila takový
kolečko, na ty pásky. Mám pocit, že jsem vám ho i ukazovala. A tamhle visel pod tou taškou Moskino. A najednou tam nevisí. A já si jako pamatuju, že mám pocit, že jsem ho někam jako dávala. Jenomže bohužel si nepamatuju už, kam jsem ho dávala. No. No jinak pokračuju v tom třídění tady. Rozhodla jsem se, že bílý věci na doma nosit nebudu, ale černý košile nebo tak jo, že ty budu jako zužitkovávat. No. A další věc je na cestě. Další zásilka taková trošku pro mě, ale víceméně ne pro mě. Teda aspoň doufám, já nevím, co tam bude. A teďko jsem zapomněla jméno, protože ještě na ně nejsem tak zvyklá, tak mě to odpusté. Jedna naše tady, jak se to řekne, když je to spoludružina? Jakože je s náma ve družině? Jak se to řekne? Družinářka? To ne. Soudružka taky ne. Víte co, jako kmenovkyně, tady náš kmen, co jsme, tak posílá balík v oblečení a bude se to dražit na jezevčíky v nouzi. Takže máme takovou novinku. Já počkám, až to přijde, že jsem chtěla nejdřív si o tom promluvit, ale dneska se to tak odehrálo, že paní, ne, já to dneska potřebuji poslat, blablabla, tak dobře. Chtěla jsem nejdřív jako vidět, co to je, jo, protože že jo, co, když se to neprodá, tak co já s tím pro boha budu dělat? Jo, že to musíme to nějak vychytat, ale je to dobrý nápad. Takže něco říkala, něco mi psala, že něco je tam pro mě, nějaký na rozebrání něco nebo tak, nějaká bižuterie a pásky nebo něco. A pak, že tam je prostě v oblečení a že začneme třeba na 50 korunách a uděláme náš člen skupiny. No to je moc dlouhý, já jsem chtěla něco kratšího. Členka. Ježíši Maria, čím to tam ty lidi topí, no to ani nechcete vidět, co se tady valí, jako jo, za atomový mrak. Boha jeho. Vodních ale se nikdy takovýhle nic strašného nevalí. Budeme muset tady být utemovaný, zatemovaný, nevětrat, nic nevycházet, nevylejzat. No a takže, no a ten, kdo to vymyslel, teda... Jo, ten, kdo to poslal, tak jsem si říkala, že prostě kontaktuje ty jezevčíky v nouzi. Ideálně by bylo, aby se do toho zapojili, nebo aby jako, že jo, dali třeba vědět u sebe na nějakých sociálních sítích, že teda budeme něco takového dělat. Já samozřejmě nejdřív to chci vidět, jo, ty věci, abych jako, ježmarja, co když to nebude vůbec nějak jako něco, co budu... Víte co? Já kupuju to, co mně se líbí. Kristo a noho. No, já jsem z toho dostala škytavku. A musíme to vyzkoušet, no. Tak jsem si říkala, že vždycky... A potom je tady vlastně něco od Monique. Monique chtěla vidět mě v tom roláku. Já už se brzo ho už vyndám. Už tadyhle ještě si musíme trošku něčeho zbavit. A pak už odevřu truhlu a tam ho právě mám skovaný. Monique vlastně něco poslala, to bychom tam taky mohli dát. Já jsem přemýšlela, že až pojedu do hrabárny, ale do svého skladu. Takže, a že vždycky bychom mohli udělat třeba tohle je na jezevčíky, tohle je na něco, tohle je na něco. A mohli bychom to dělat, třeba jsem si říkala, v pátek večer, aby nás tady bylo co nejvíc a mohli jsme dražit. Takže jako košile za 50, za 60, za 70, za 80, za 90, za 100. A ten někdo, kdo to jako vymyslel, to bude muset asi trošku jako moderovat, protože nemůžu zvládnout úplně všechno, že jo? A ještě jsem si říkala, že by to jako teoreticky mohlo jít na jeho účet, jenomže zase by potom, kdo by to, jak by to posílal, že jo? Takže to je blbost. Pak jsem si říkala, že pane bože, vlastně to budu muset já ještě zase jako přibalit, zabalit a poslat. Dobře, to nevadí, to udělám, ale aby mě potom třeba řekl, jako kolik má kdo zaplatit a já budu muset zkontrolovat, kolik ten dotyčnej teda... který zaplatil a přeposlat to všem těm jezevčíkům. To bude zajímavý teda. No, ale musíme to vyzkoušet, musíme to prostě vyzkoušet. Ty jsem si chtěla. Jo, já jsem to nedotoho, že jo, já jsem ten olej nevin, jakože Alnatures, extra panenský olivový olej ve spray. No a chtěla jsem vám říct, že jsem našla toho obrovskýho hřiba kováře. A že já si z něj dělám chipsy, vždycky na sádle, prostě jenom chipsy a fakt je necháme úplně až jako křupou a to miluju, jo. A říkala jsem si, že kdybych je tady tím stříkla, to bylo asi hnusný, a dala je do té
air fryer, horkovzdušní fritézy jsem si říkala, ale... No a teda, když se na to podíváte, tak za 1000 korun jsem toho moc teda nepořídila. To nevím, co jsem... Asi jsem něco potřebovala, nebo já nevím vůbec, proč jsem si to nakoupila. Takže to je takový... Jako jedině, že bych tohle si chtěla, ten ledový spray. Vez nevím, co to mělo jako být, co to jako... Mně tam nepřijde nic, co bych jako měla pocit, že nutně potřebuju. Ale vždycky to mám tak, že když už si něco kupuju, tak abych měla dopravu zdarma, tak nakoupím až do dopravy zdarma, že jo. Tady to na ty nohy. A třeba mi splasknou nohy nějak, že? Já jako nemám těžký ani nic takového, ale třeba mi splasknou a budu mít najednou hezký nohy. To byl vtip roku. Budu mít hezký nohy. No takže tak, děvčata. Takže rejže už se nám dělá. Houbičky, který nikdo nebude žrát, jenom já teda asi, tak to... A nemluvíte se mnou, no tak asi se rozejdeme, co? Že bychom si něco, nějaký styling frkli, co? Svetříček je milý, je mi v něm moc dobře, Petulo. Děkuju. Jsem vaše hvězda, Cindy, vaše hvězda. No ten šátek je taky od vás, ne? Já teď mám normálně úplně výpadek. Já říkám, no ten je od Petuly. Ale pak mi bylo divný, že byste mi posílala všechno takovýhle americký hvězdičkový. Tak mě to úplně zmátlo. No, tak tady je krabice, děvčata. Někomu jí odešlo i v tomto stavu, jo? Tak abyste věděli, že to je tadle. Je na ní napsaný moje jméno. A se jí nevyhodíme, že jo? Musíme využít všechno, co jde. 10 korun. Balíkovna 10 korun. To je bomba, jako. No to mám z toho mobilu, jak do něj čumím. Už zase po večerech do něj začínám čumět. To je špatně, musím s tím přestat. Fakt se mnou nikdo nemluví. To mě nebaví. Mi položte třeba nějakou záludnou otázku. Míšo, už jste v tom obchodě, kam jste mě vyvenčila, mě to tam aspoň ukažte. Tady se mnou nikdo nemluví, tak já to ukončím. Když mám chvilku si s váma povídat toto, tamto, tak nic. Tak Vitalek, jo. Jo, možná, jestli já jsem to nechtěla pro mumu. No, že je to od vás taky. Já jsem chtěla říct, to mám taky od Petula. A pak mě zmátlo, si říkám, že by mě Petula takhle posílala všechno hvězdičkový. Úplně mě to normálně zmátlo. A říkám, no předtím jsem si pamatovala, od koho to mám a teď jsem to... Jsem myslela, že bych to takhle nosila dohromady, jo, to úplně... Až tak úplně to jako nejde, ale až tak úplně to ani nevadí, no. No, ale děvčata... Já jsem to nechtěla pro tu moji mumu. Možná, jo. Možná jsem to chtěla pro mumu, protože ona má ischemickou chorobu dolních končetin a vlastně bere něco na to vylučování vody a tady to na tu pružnost cév. Ale tak já myslím, že to jako nevadí nikomu, že jo. Tak mumu šla s vámi na houby. No Barboro, jako víceméně šla jako pod nátlakem, jo. Šla... Jsem říkal, bude vždycky nějakou prašivku a říkám, mumu, ty už si nepamatuješ, ty nepoznáš, ty víš, jak vypadají jako jedlý houby. Tak potom jo, Cindy Lakalu chce být kápo, asi vybušit ostatní kočičák, je bás měl jen pro sebe. No já jsem mu na to vejseru, ale na tohleto. To jako, to nemůže. Prostě tady vždycky všichni každýho přijali. A ne, že on přijde poslední a vybouchá mi tady všechny z baráku, to jako nejde. K Vietnamcům jsem šla a přesně to, co jsem chtěla, tak neměli, tak jdu zpět. Míšo, a co jste chtěla u Vietnamců? Nějaký jídlo, jo, nebo co? No, takže mumu šla jako na houby. Ale my jsme šli fakt jenom jako... To je 20 metrů od plotu, jo. 50 metrů od plotu. Možná. Papáde. Mada. Jen je tak, jo, mada.
pěkně, tyjo. Dostala jsem svetr, podívej. Ija. Pěkný se ty povídal, že to je. Ija. Něco tam prej voní sladkýho, to nevím teda co. No. No nic, no tak. Katko, dělala jsem tiramisu a zjistila, že nemám kakao. Jakože Vietnamci nemají kakao, tak to jdou jako už do Vietnamu. Cindy, doporučíte mi rýžovar, potřebuji koupit bráchovi k Vánocům. No, zoši, ruši. A víte, co to záleží, jakou si vaří rejži? Každá země má to jinak. Já jsem si jednou koupila korejské a Petrága. To záleží, co vaří za rejži, Shinzo. Jestli vaří jako japonskou, třeba tu, co my, tak zoojiruši. Zoojiruši se to píše. To jsou ty nejlepší. Já si myslím, že tady stejně ani jiný asi nemají ty jabka. A asi tady budou pěkně mastný. A jestli si vaří pro se... Basmati, to netuším. To asi není japonská rejže. To nevím. To my nevaříme, to je nějaký... To mi zní tak ezotericky, takže to bude Indie určitě. A to nevím. Hele, to nevím. My fakt používáme jenom japonský rýžovary. Protože prostě rýže je strašně moc druhů a Japonci prostě, že jo, milujou tu svoji japonskou. A jak říkám, jednou jsem si koupila od Korejky rýžovar a teoreticky by to mělo být to samý, buď jsem s tím neměla zacházet, nebo... Ale to je automatický, jo, to je prostě automatický, že tam dáte třeba jeden hrnek rýže, jeden hrnek vody, zapnete to a šmitec, jo, a to zapla, šmitec teda byl, no, ale... Cindy, co to vaše nové sáčko s tím erbem? To se mi líbilo moc, neskusíte s ním nějaký super styling? No, můžeme s ním zkusit nějaký super styling, ale tam moc žádný jako styling, jako s tím toho moc nenavymýšlíme, jo. To je tak, já bych to viděla jako, tady jsem měla někde roláček a jednoduchý úplně hladký černý kalhoty a vysoký holinky a to je celý, jo. To je tak, to sako samo o sobě prostě tak... Jo, takovej kousek. Ještě mě napadlo černé, modrý, abych si nekupovala. Já modrou nemám v rejstříku. Teď mám modrý, ale to je jako na ježdění. Jo, maximálně ještě jsem si říkala, že by se mi líbil tady nějaký šátek. Pravděpodobně si myslím, že bych tam dala ten... tenhle ten, co mám na tom černobílým pruhovaným. Jo, protože on se... Jak vidíte, bych jako řekla, tematicky dost hodí tady k tomu. Jo, to je takový můj oblíbenec. No a zbytek už prostě fakt jenom hladký černý kalhoty a černý holiny. Jako, myslím tím kozačky, jo, ne holiny. Jo, a to bude celý styling, jo. Protože na tomhle, jako nevím co. Co byste chtěli vymýšlet, no. Červenou pouzdrovkou a šátek. No, bych tam nedávala červenou pouzdrovku. Šátek mám, ten jsem teď ukázala, ale červenou pouzdrovku bych tam nedávala. To je takovej, pro mě to je jako uniforma, to sako. Jo? A uniforma by určitě si myslím měla stejný spodek jako vršek. Ještě když, tak možná bílou, ale červenou bych tam určitě nedala pouzdrovku. Sorry. Jako tenhle šátek, ten se mi k tomu hodil. Kdybyste ho prodávala, tak se hlásím. Fakt, Petulo. No hele, jako předpoklad je, můj odhad je, že možná si ho nikdy neoblíknu, možná si ho jednou třeba oblíknu, protože víte, že já běžně chodím spíš tak jako na rockersko, rockovo nebo prostě grunge. A tohle je prostě fakt jako nádherný kousek takový do sbírky. A jo, a jinak mě napadlo, já jsem včera viděla video, to mě hrozně zaujalo. Holka, která Američanka, ono jich je asi hodně, ale prostě na mě vyskočilo tohle a píše, že jak jsem z třeba 800 dolarů udělala 4000 dolarů s thriftingem. S
thrifting. No, no tak, jako se sekáčováním, jako, jo. A ona prostě, hele, to já úplně brečím, proč tady nemáme takovýhle goodwill jako v Americe, nebo i v Anglii mají tyhle ty jako charitativní shopy. No a ona objela 10 charita shopů a ona teda jako kupuje takový porcelán, takový, já bych si to nedala nikam bych si to nedala, ani na záchod ke koňům. Jo, ale prostě takový jako keramický blbiny, jo, nebo blbiny, jo. Ona tam byla úplně vyřízená, že našla nějakýho, jak se tomu řekne, jako umělce, designéra, asi. No, jak se to... Designer je to, jsou to hadry, a když vyrábí třeba značkovou značkovou keramiku, tak to je taky designer, nebo jak se to řekne. No, a prostě nějakýho, jako, že ho schání, že 5 let prostě to schání, jo, a že zrovna se jí to podařilo sehnat. Koupila to asi za $10 a má to hodnotu asi $500, jo, prostě nějaký, já říkám, jak si do toho nedala ani, jo, ale prostě nějaká kamení, jako keramická něco, jo. A vlastně to pak přitáhla domů a prodávala a pak to vlastně jako nacení a má svůj online shop a nacení to a tam to prodává. A fakt jako třeba tam koupí kousek za $10 a prodá ho třeba fakt jako za $200, jo. Protože jako to ví, co to je a nastajluje to a ukáže, co s tím a tak a funguje jí to perfektně. A já jsem si tak říkala, jo. To je přesně to, co mě baví s těma hadrama. Já tam vlezu, já prostě vidím hadr, který nikdo si nekoupí. Ale já úplně přesně říkám, jo. To je jako třeba tohle sako, jo. Prostě to by tam viselo, dokud nic. A já říkám, tyjo, to je sako, jako. To je tak, prodat ho tak za 5 kilo. Prostě to je fakt jako úplně exkluzivní špica, jako jo. A jsem si říkala, wow, tak tohle. A úplně jsem tam brečila, skřípala, jsem tam zbavila. Tam koukala na ty keramický vopičárny a já... Ježmo, tohle vem, tohle vpravo tam dole, to vpravo dole, vem to. Já tam byla úplně hotová. A ona vůbec, jako na hadry, na boty, to se nedívala. A takhle já jsem si vlastně v Itálii mají Mercatino del Uzzato. A to je takový, prostě to jsou takový jako velikánský obchody, jako hangáry pomalu, jo. A já odtamtať jsem si normálně kamion, jsem si zavolala kamion. A už mi vezli tady ty křesílka a tohle a tamto. A já jsem ty kluky i znala, tak já jsem vždycky zavolala, co máte, ukažte mi to, nafoťte mi to. A říkám, posílám auto. Oni, jo, Cindy, dobrý, pošli auto, pošli prachy. Tak já jsem poslala prachy, auto a bylo to, ne? A to mě tady tak chybí. To je v Kolíně, třeba chodím do tohohle bazaru, jo. Ale teď tam poslední dobou nic takového úžasného nekupuju. Dřív jsem tam fakt kupovala jako super... super věci, ale jo, takový ne značku nebo tak, ale prostě občas tam našlo něco fakt jako wow. Tam vykupujou jako nemovitosti. Jo, něco podobné dělá má švagrová akorát s porcelánem. Objíždí blešáky a kupuje porcelán, pak ho prodává. No, to tahle holka taky, jako porcelán, keramiku, sklo. Ona potom kupovala třeba i stříbrný, jo. Měla prostě třeba stříbrný náramek, nádherný, jo. Wow. Koupila náramek, ten koupila teda asi za $80, jo. Ale ten byl fakt, já už říkám, ty vole, ten bych si za 80 asi koupila taky. A ona říká, no jenom, že já jsem si hned to všimla. Říká, já nevím, jestli si to nevšimli, nebo prostě mi to jedno. Tam byla nějaká značka, jako je třeba ten Chrome Hearts, jak má Jošík, jo. Ten takovýhle náramek od Chrome Hearts by stál 80 000. A ona říká, no a tahle značka, a to, že to stojí, normálně, že jako použitý se prodává ten náramek, taky asi za $500 nebo něco takového. Ona říká, že se ho nechá. No, já právě miluju blešáky, ale já tomuhle nerozumím jako porcelán a tak. Já rozumím tady těm svým opičárničkám, že jo. No. A taky mě to jako baví, že vlastně fakt spousta lidí to vůbec v tom hadru ten potenciál nevidí. Jo, a já ho tam vidím. Ty vole, to snad nemyslí vážně, co tam dělají. Se valí úplně. To ještě, kdyby za to byly tady ty, tak se tady normálně udusíme, jako. Strašně. A přitom, ale oni tyhle ty nikdy to nedělají. Boha. Pálí nějaký mrtvoly, nebo co? No, a má ta švagrová nějaký web? To by mě zajímalo, to bych se ráda podívala. No,
A ona prostě fakt to doma vyndala, řekla, že utratila $800 a že to má celkovou hodnotu asi 4500. No pak je otázka, že jo, kdy to prodá a jestli to prodá. Ale to by se mi líbilo. Mě baví prostě takhle jako někde chodit a hrabat. A můžeme dražit. Příště klidně řekněte, že minimální částka je třeba 500. No to já, když to tak to řeknu. No to já jsem to sako chtěla jako. Já jsem to sako chtěla dát jako, že. Ale tak zase mám od vás sweater, tak to je v pohodě. A zkusila jste to a dobře jste udělala. Nikdo jiný to neskusil, tak máte, tak ho máte, no. To je takový, jako právě, to jsou takový kousky, jo, prostě, že jo, tady to jsou jako blbiny, a pak najdu takový jako kousky nějaký zajímavý a tak prostě si říkám, proto vždycky říkám, za kolik, na kolik si to oceníte. Třeba ta paní, jak si ocenila ten takový ten košíček proutěnej, jenomže ta paní si to všechno ocenila, zaplatila a od té doby prostě vůbec nereaguje a už jsem jí psala jako úplně všude možně, ať mě pošle kód jako zásilkovny a ona prostě nereaguje. Tady mám balík a nic a normálně si kouknu a ona má na Instagramu, že třeba před 5 dny tam dala fotku, tak já jí odepíšu i na to, i soukromně a vůbec nereaguje. Tak já jako nevím, tak čekám. Čekám, no ale jako skladiště tady budu mít. Jo, a ještě mám děvčata jeden takový nápad, jo, jsem nad tím přemýšlela, že mě by se prostě fakt jako líbilo. Takhle, já jsem poslouchala ty stojky, já jsem vám to nedořekla, já jsem dneska poslouchala ty stojky. Oni, jak by se vám líbil váš ideální den, jako jo. A já jsem si říkala, já mám jako ideální dny, ale je fakt, že když třeba nemám bazárek, nebo nestyluju s váma, nebo mám jako uklizíno a mám všechno hotový, takže tam mám takový jako prostoj, jo, nějakej, nebo že mám prostě jako v létě to ležím u bazénu, to se nepočítá, ale prostě takhle v zimě mám najednou jakože volno a si říkám, a teď co mám jako dělat, jo. Tak jsem si říkala, že by se mi asi líbilo opravdu mít nějakou jako kancelář nebo něco, že bych jako tady měla fakt minimum věcí a měla nějakou kancelář, kde by to bylo a tam bych to právě jako, tak jako, že tam bych se trošku jako bavila tady tím, že bych to jako stylovala a tak, jo. Ale tak jsem přemýšlela, že bych to udělala u Mumu. Já tam mám vlastně ty dvě místnosti, prostě skladiště. A tam mám tu moji milovanou, přenádhernou, nejkrásnější sedačku, co mi právě poslali ty kluci z Itálie. Ta je prostě opět, já ji miluju, ale tady ji nemám kam dát, protože ona je velká. Já ji měla v tom mém pražském bytě. A za ní, normálně takhle byla ta sedačka, a za ní byl skovaný letiště, jako jo. Protože z ložnice jsem udělala šatnu. Aha. Po inzerátech. No, tak web je taky jako přivídělek, že to je. Akorát, že no, tam je to takový, na inzerátech je to nekontrolovatelný asi, no. No, takže jsem si říkala, že bych si to tam jako vyšperkovala, vystylovala, udělala tam prostě jako štendry. To by se mi líp dělalo než tady, že jo. Já zase scháním do zahrady nějakou fontánu, asi z pískovce, to jsem vás chtěla zeptat, jestli byste mi nedoporučila nějaký antik nebo bazar, kde mají i takovéto věci do zahrady. To vám můžu doporučit a nejsem si jistá, jestli tam zrovna fontánu nemají. Tady sousedi vedle, a kolik za to chcete ale dát? Tady sousedi vedle jsou kameníci a já mám pocit, jestli nějakou fontánu tam neměli na prodej, ale to je drahý jako prase. Jo, a hlavně, že jo, taky jako doprava a tak. Tak mi řekněte, kolik do toho chcete investovat, já se jich zeptám. Já mám pocit, že tam měli právě nějakou, jo, pískovec. No, hele, já takhle jako nevím, úplně antik, jako bazar, kde mají takové věci do zahrady, pískovec. Ale oni, vím, že tam měli nějaký barokní, jako hlavice a takový, a nejsem si jistá, buď ji samozřejmě dokážou udělat, fontánu, ale mám pocit, že tam nějakou neměli. No fakt, no to mají kameníci normálně, ale jako to je fakt drahý jako blázen, jo. To já bych taky jako chtěla takovou pískovcovou fontánu a dovíst jí a to jako jeřáb, jo. A tak, no. Takže já mám plastovou z blešáku. A já myslím, že i normálně, když to dáte třeba na Aukro, to jste se dívala na Aukro všude, pískovcová fontána. To já myslím, že to je jako všude. Tak do 3000? 30, ne? No 3000 pískovcová fontána, tak to si vůbec ani neumím představit, jako to vůbec. To do 3000, no ani náhodou tam, tak to určitě ne, to já jsem si myslela tak do 30 000. Jestli jste se teda neupsala. Do 3000, jako.
za 3000, jako kdyby byla pískovcová fontána, tak ji beru taky, dejte mě hned vědět. To se ani neumím představit. Pup. To se neumím ani představit, že by něco takového existovalo, tak levného. Jako fontána je minimálně, aby byla něco, tak musí být tak velká pomalu, jak já, že jo? Aby nějak jako vypadala, si myslím, ne? Nebo... Tak se mě teda úplně zmátla. A ještě 6 hodin musím jít dát, odevřít klukům a vyčurat Jojíčka. Takže jdu, děvčata moje. Děvčata moje, beru si vestu. Koukala a nová je okolo 13 tisíc, ale já myslela právě někde v bazoši, že by se toho někdo chtěl zbavit. Ty a jako, jak velká fontána pískovcová stojí 13 tisíc? To je jako, o jaký se bavíme velikosti, protože pro mě jako pískovcová fontána to je... To je jako... Dost velká záležitost, jo. Tak to, jestli to je takhle něco, tak normálně na bazoši to najdete. Určitě, nebo na S-bazaru, na co já se to dívám? Já se to pletu někdy. Devičko moje, ukaž, kolik máš teplotu, měřině teplotu. Mua, vidíš, pořád se cítím. Ty moje, máš botičky rozbitý. Ukaž, já ti je sundám, pojď. Ukaž, já ti sundám botičky, už se ti celý rozpadly. No, co s tím děláš? Ježišmarja. A co blbneš? Kam jdeš? Co děláš, už jsi čural, co děláš, jsi blblej? Na jateru. Už jsi čural. Co chceš ještě čurat znova, nebo co? Neblbni. Počkej. Ty jsi to poplat a chtěl jsi znova čurat. Maminka nic nemá už. Můžu šumore, on si plete. Ty jsi jak chybí. Ta se nají a dokud někdo zapomene, že jedla a chce znova. Pokaž mi ty potičky. Úplně se tě rozpadly letos, to nechápu. No. Ukaž nožičky. Už jsem pořád. No jo, je to pěkný zase. Už jsem zase zdravý nožičky zase. Co s tím kvítlikem, já ti to pak vyčistím. Ne, ani, činčin vajta jenom. Ne, ani. Jo, takhle se mi na druhou várku, jo, takhle. Ukaž jak ty ouška. Ukaž jak ty drvá ouška, takhle, jo? Takhle ví. Stačí? Ještě? Nezlučka. Nelučka. Ne. Už si seno papej. Seno si papej. Tady.
Máš rozpadlý botičky. Joči, co je? Co děláš, že už se čůrá, co byl pnešku? Ježi, pardon. Ty jsi popleta. Už si vyčural celý kýblik, už nezlopa jes. A nežer sa, ne. Nežer safírko, je tady máš svoje. No, tak jo, tak safírek to má lepší, jo. Co se ti jako furt na tom nezdá? Podívej, holky, na vás kouká, z každého z vás vidí kousek. Kdo ti změří teplotu ještě? To tam vyměníš psáky. No. No paša. Vidíš to tu, ne? Větky se lízdají, nebo co ne? No krásný to má. 37,1. Dobrý. Tak ještě, no. Paní doktorka. Pozrana. Co jsi s tím tak žužláš? Já se ti s tím vařím. Ani. Kam zase jdeš? Co s tím pindělem brbneš? Nani, jak teda? Co zlobíš? A tak proč co brbneš? Ty jsi teď čural. Nech toho, Džokčíku. Ty jsi nějaký pomatenej. Co to má jako bejt tohleto? Proč zase čůráš? No, to ti takhle teče z toho nosu, ježiš. Jak to, že ti takhle hrozně teče z toho nosu? Pokaž. Není normální. Kot už to ne. Už jsi čůraný dvakrát, už neblbí. Tak já jdu, ať ti to neplete. Co se děje? No, ukáž ten měsíči. Není normální, to já jsem ti děče pomůže. Už zobej, jdu. Jočine, proč nejíš? No, tak to zase budu úplně vyschýzovaná. Nani! To by byl pindík, nebo co? Zase vymýšlíš. No, Nani. Co? Vyčudala se ti tam kočka. Pojď se najít, pojď. No ano. Tak ty mě takhle trápíš.
Ježišmarja, můžu já mít jiný klid? No, ty moje lásky. No. Papa je hezký. Bože můj, já jsem vyschýzovaná z něj furt, to je. Náni, Kondo, náni, Mil. Já jdu, nebo... Co tady... Nevím, co dělá, proč šurá dvakrát. Dneska mi toho pindíka ukázoval třikrát. Já mu ho chci večer vyčistit. Ale teďko ne. Že to budu jak prase. Ne! Sáfy. Ježiš, ať tady neřvu, děvčata. Hele, nezlobte mě, vy dva. Zobejte. Tak, děvčata, tak už jste viděli i koníčky. Za chvíli bude rejže. Pan Katayama dělá gyozu. To jsou japonské masové taštičky, nebo čínské, nebo já nevím, čí jsou. Prostě takový taštička, on to miluje úplně. Takže dneska budu mít rejži. Zase se zpresím karbohydráty. Jo, Ivuško, já jsem viděla, jak jste, vy jste odpověděla Martě v tom videu. To jsem říkala, to není možný. Buď jste to jako napsala tak, jak jsem to řekla, anebo jste tak napojená, že jste to řekla, že jste jí odpověděla, ještě jste ani nevěděla, že jsem to řekla. Já, tak mu ho očistím od takových jako takový ty suchý kůže, ale on má asi měl velký kule, si myslím, protože on vlastně tam, co je měl, tak tam má takovou jako kapsu a třeba Safír to nemá, ale Joyček tam má úplně jako hnědý prostě jako hlínu, ale fakt jako kusy takový. Jo, veliký a hodně. A dneska jsem to kontrolovala, ale měl tam prostě takové jedno místo, které bylo úplně horký a ta hlína v tom byla úplně jako rozteklá, což jsem ještě nikdy nezažila. Takže jako večer si myslím, že jako mu dám gra, on to má hrozně rád, jako on vždycky úplně tak si to jako čeká, no, jako když chlapovi šáháte na pindoura. A tak mu to dneska asi potom vyčistím. Nebo se jako to, že to mám úplně ruce prostě zabahněný a jako od toho a úplně prostě fakt brutál špinavý. Já jsem trošku, když jsme šli jezdit, tak jsem právě zjistila, že tam má nějaký úplně takovýhle jako takový divný, jako úplně vařící takový ložisko. Jsem si říkala, že z toho, že by mu něco mohlo být. Tak jo, tak pá děvčata, hezký zbytek večera. Jo a děkuju Petulo.